Podcast na tenké lince. Vaše linka do bezpečí. Rychlé vydělávání peněz na internetu. Spousta kluků a holek sní o tom, jak rychle a snadno přijít k penězům. Možná, že nejenom holek a kluků, ale tohle téma bude vlastně o tom, jakým způsobem přichází děti a dospívající k penězům ale také o tom, jak internet ovlivňuje vnímání kyberzločinu a proč mají mladí lidé často uh, tendenci podceňovat důsledky uh, svých kroků. Um, na tohle všechno a další otázky se budu ptát Petra Macháčka, konzultanta kybernetické bezpečnosti. Dobrý den. Dobrý den. za pozvání. Petře, jak takové podnikání, jestli tomu tak vůbec můžu říkat, jak takové podnikání vypadá? Co je to za aktivity? Mm -hmm. Mnohdy se jedná o Věci, které mladiství na internetu dělají běžně. Může to být věce jako um, obchod v rámci různých her, například Roblox nebo Counter Strike Global Offensive, a podobné hry, kde ti mladí často vlastní nějaký digitální majetek, který je v rámci těch her z mnoha důvodů zaveden, a s tím se dá normálně obchodovat mezi těmi hráči. A bohužel, to je trh, který je často málo hlídaný. Um, ta moderace ze strany firm, které tu hru vlastní, tam mnohdy neprobíhá, a to umožňuje spoustě lidem využívat, um, ať už je to naivity nebo neznalosti, nebo i přímo už reálného zločinu kybernetického, jako je například um, viry nebo různé. Technické útoky, které tam jde provádět? No, a když bych vás, vás já nějaký konkrétní příklad, aby si to někdo jako já <laughs> mohl představit, uh, vyloženě na něčem, jak, jak skutečně probíhá ten obchod, nebo co to je za aktivitu, kde v tom jsou ty peníze, jak k němu přijdou, tak uh, z pozice mě, jako rodiče, jehož dítě samozřejmě něco hraje, ale neznám všechny názvy, neznám ani asi, možná bych měla, ale neznám všechny názvy těch her, tak uh, zkuste mi dát nějaký konkrétní příklad. Ten konkrétní příklad může být například dítě poprosí rodiče, a, že by k Vánocům chtělo a, peníze nahrát například do Steamu, což je platforma, kde se dají ty hry kupovat a zároveň se tam vlastně ten majetek. A, nahrajte mi prosím 100 euro. A, je to už je to třeba z dospělejší dítě nebo mladiství a už má tyhle peníze nebo může je dostat. A rodič je to jednoduchý dárek, uh, nemusí nic víc řešit. To dítě se s ním udělá, co chce, takže mu to tam nahraje. Uh, dítě se za to koupí právě ty, sk například skiny do Counter-Strike Global Offensive. A to je konec toho příběhu pro rodiče. Mm -hmm. Co ale rodič neví, nebo co mnohdy ani to dítě v začátku neplánuje, ale co se stane, je, že ho někdo osloví s tím, že by chtěl s ním vyměnit. On má, že ten, ta druhá osoba má nějak taky, taky skin, který má údajně větší hodnotu. Použije různé metody, ať už je to falešní fotky nebo normální manipulace, nějak to dítě přesvědčí o tom, že je pro něj výhodné udělat ten obchod, ale doopravdy tomu tak není. A to dítě provede ten obchod skrz tu platformu, tam je možnost, kde já můžu nabídnout Svůj skin a někdo mi za něj může nabídnout nějaký jiný skin nebo něco jiného a uskutečně ten obchod. Mm -hmm. A já teda doplním, že skin si ti, kteří opravdu nevědíte, což je úplně v pořádku, protože je to samostatný svět, tak skin si můžeme představit něco jako obleček, řekněme, nebo ono ano. to vlastně pochází z anglicky z anglického slova skin, což je kůže ano. a tím pádem si můžeme představit, že to je jakýsi jakoby převlek na buď to na postavu anebo uh, na nějakou jako část nějaké hry na zbraň. Mhm. Mhm. Jo. Tak to, aby jsme byli jako usazeni víc do té reality. Uhum. Vy jste ještě taky zmiňoval, když jsme se bavili uh, před natáčením, že je to třeba obchod uh, typu, uh, jak neplatit na Amazonu a přesto vlastně jako, uh, získat produkt a tak dále. Tak to je trošku z jiného ranku. Můžete ještě přiblížit se tohle i posluchačům? Určitě. To už je mnohem víc. Já bych ho nazval organizovaný zločin, uh, kyberzločin v tomhle případě. Tam je dobré zmínit, že. Kyberzločin už posledních několik let uh, způsobuje mnohonásobně víc škod, než zločin v reálném světě. Uh, ten, který známe, drogy, krádež a tak dále. Ten, ten, ty peníze, které se pohybují v kyberzločinu, jsou mnohem větší. Mm. Uh, to znamená, že ten, ten prostor se velice rychle mění, velice rychle se tam inovuje v tom, co, uh, jak ten zločin probíhá. Ale právě například ten Amazon uh, scam nebo Amazon Scam, uh, jak to můžete si dohledat na internetu, uh, spočívá v tom, kdy v, to, v kontextu tady právě mladistvích. Uh, Mladiství se potkají, poznají někoho, kdo jim nabízí, nebo kdo se s nimi kamarádí a potom jim nabídne příležitost dostat iPhone zadarmo, například. Online. Online. Mm -hmm. Většinou online, ano. Uh, Mnohdy tohle člověk ani neznají. Je to někdo, kdo je kontaktuje skrz uh, tu hru nebo skrz nějakou komunitu kolem hry, a má pseudonym, ne nemá tam své jméno. A nabídne mu, že může za pár korun, řekněme třeba z tisíc, mít iPhone, který stojí 35 tisíc. To zní jako výhodná nabídka. Uh, co je potřeba pro to udělat, je objednat se iPhone z Amazonu, nebo v českém kontextu by to mohlo být Alza, například a za, potom, potom, jakmile tu objednávku uděláte, tak vezmete číslo té nabídky nebo té objednávky, zaplatíte téhle osobě neznámé 5 tisíc a najednou vám přijdou zpátky ty peníze, které jste zaplatili za tu, za tu objednávku. Jak tohle funguje? Jde o kombinaci nějaké organizované skupiny lidí, kteří zločinců, kteří nějakým způsobem získají možnost zasahovat do systému, v tomhle případě například Alze nebo Amazonu, a označit nějakou objednávku jako vrácenou, kde potom na to jsou navázané nějaké kroky, které vedou k tomu, že se pošlou ty peníze zpátky tomu té osobě, která se to objednala. Tam to je vlastně to, jak to funguje, ten, ten skem v jednoduchosti. Vždycky je tam nějaká centrální osoba nebo skupina osob, které to organizují. A potom tam jsou ti insidři, ti zaměstnanci Alze, kteří dělají nebo jo, zaměstnanci, kteří dělají to e, stornování objednávek nebo označení za vrácené. A potom tam jsou ti, kteří se objednávají reálně ty věci, což mnohdy bývají právě těm mladiství. A tam, as, tam je důležitá potom ta diskuze na to, kdo je vlastně vystavený riziku z takového zločinu. Protože vydělávají na něm všechny tři, všechny tři strany. I ten insider, ten zaměstnanec, dostává nějaký podíl z toho, že dělá ty věci. Může to být člověk, který má finanční problémy a tak na tady to přistoupí, například. Problém je, že ta organizovaná skupina, ti zločinci, ti, co to organizují, tak se neustále sk skrývají za anonymizační platformy, jako je Telegram, nebo komunikují anonymně. Takže tam je tam jasný, kdo páchá ten zločin. Jo? Jsou to tedy ti organizátoři. Ale potom, když se podíváme na toho koncového jako zákazníka nebo nakupujícího, vlastně, ten, kdo koupí ten iPhone za 5000, um, a jsou to třeba právě naše dospívající děti, um, dochází jim, že jsou součástí nějakého kyberzločinu nebo že něco vlastně není v pořádku, um, jsou si vědomi toho, že tenhle ten způsob obchodu není tak úplně čistý. Já možná nevíte, jo, ale vlastně možná nějakou zkušeností máte, tak na to se ptám. Věřím tomu, nemám, nemám žádný data, ale mám kamarády, kteří se mě na tohle téma ptali, protože tomu byli vystaveni, a k tomu se určitě dostaneme na sociálních sítích, tak ti se mě ptali, jak to funguje, jak to dělat, což jsem. jim řekl, že nedělejte to, prosím, ale uh, oni si neuvědomovali, že uh, uvědomovali si, že to je zločin, že páchají něco, co by neměli dělat, ale neviděli ty důsledky, nemysleli si, že někdo to bude dál řešit. Mm -hmm. To byl takže to nebyla nevědomost, jako, hm, ale to je OK, to je prostě obchod jakýkoliv jiný, tady mi někdo něco nabízí a dávám od toho ruce pryč, nezajímá mě, jak to mají oni, ale vlastně to vědomí zatím, jako, že to není úplně v pořádku, to tam prostě bylo a zřejmě asi trabývá. Hm? Ano. K možná s tím souvisí i další moje otázka, a to je jednak, kde berou inspiraci. Říkáte, ptají se na to, ale musí je to vlastně nějak napadnout. Jak se k tomu dostávají? Mm -hmm. Jeden z těch způsobů je, jak jsme zmínili, komunity uh, kolem her, kde člověk může potkat spoustu zajímavých lidí, ale je spoustu lidí, kteří do těch komunit například chodí právě za tímto účelem. Dělat Až si tam reklamu. Dělat si tam reklamu tady na ty služby, které jsou nelegální. Takže vyhledávat tam ty svoje oběti ale zároveň zločince. A druhým způsobem můžou být i sociální sítě, běžné účty na Instagramu například, a kde téměř neustále jsou účty blokovány, které propagují tady ty služby. A tě zločinci jsou popravdě dost drzí s tím, jak otevřeně o tom mluví. A teď nedávno, před necelým měsícem, britská policie zatkla muže, který uh, měl Instagramový profil, kde nabízel k prodeji telefony speciální, které umožňovaly se tvářit, že to číslo, ze kterého ta osoba volá, je úplně jiné číslo, což se dá využít ke spoustě různých zločinů. Uh, a návody, jak ten mobil používat, kde ho koupit a tak dále, všechno bylo v dostupných videích na Instagramu, kde byl vidět i jeho obličej. Takže policie neměla zase tak moc práce ho dopátrat. Ale mluví to o tom, ale nějakou dobu aktivní byl a, a nějaké, nějaký prodej z toho měl. Takže očividně ten trh tam je proto. A tam jsou tedy, tam je teda ten zdroj inspirace. Něco, kde vidím, hele, tak když to dělá někdo jiný, tak vlastně můžu dělat i já, teď on na tom něco vydělává, rozumím tomu tak, že, že, nejsou, že nemusí být vlastně jenom, nechci říct obětí, ale vlastně tím zákazníkem, ale že se mohou stát také iniciatorem. Jo? A to je vlastně to, když chci k nějakému zisku přijít jakoby aktivním způsobem a nejenom tak, že si koupím levnější telefon. Ano, a ono i u toho levnějšího telefonu mnohdy můžou mít viděnu toho, že přeprodají svým spolužákům to je pravda. za polovinu, mm -hmm. ale pořád na tom vydělají. Mm -hmm. Nicméně ano, uh, jsou komunity na internetu veřejně dostupné, kde, který vám vyskočí, když zadáte, jak vydat na internetu. To Je takový, je to trošku kliše. Uh, všichni se děláme srandu z toho, jak vydat rychle na internetu, um, že to nikdy nefunguje, ale reálně, uh, když, čo, když ty mladěství poslouchají influencer, jako je například Andrew Tate, nebo podobné osoby, které říkají, že člověk musí co nejdřív začít vydělávat, že jediný úspěch, který člověk v životě může prokázat, nebo jak může prokázat, že je úspěšný, je tím, že vydělal spoustu peněz a to je něco, co vidí už od mladého věku, uh, tak se to snaží vyhledat si ty způsoby, jak být úspěšný, protože chtějí být úspěšní. A tam Google a ostatní platformy jim velice rádi nabídnou tady ty komunity, uh, kde si můžou přečíst, říká se tomu guides, a jsou to prostě návody, a ty často zahrnují nějakou nelegální aktivitu. Podcast na tenké lince, vaše linka do bezpečí. Jak je možný, že to nabízí Google? Když si, když si tohle zadám do Google, jak rychle vydělat na internetu, tak že mi tam přistane vlastně takovýhle návod na, řekněme, účast na kyberzločinu. To je dobrá otázka. Uh, Asi ne pro vás. Že? <laughs> Google i všichni, všechny search engines nebo uh, jiné platformy se snaží s tím bojovat. Problém je, jak jednoduchý a rychlý je vytvořit takovýhle obsah. Um, často ten obsah zároveň může být, host, uh, může být uložen na serverech, které jsou v zemích, které úplně nespolupracují s uh, našimi státními složkami. A v tu chvíli. Oni ho můžou schovat, ale upřímně to, tím, že ho schováte ten obsah na Google, tak nezabraňte tomu, aby se šířil. Mm. Příkladem je například platforma Discord, kde se spoustu tady těch věcí taky šíří. Mm. Dozvím se v souvislosti s tímto hledáním také to, jaké jsou důsledky a rizika. Málo kdy. Mm. To tam nikdo nepíše, protože většina z těch organizátorů nebo ti, co píšou i ty guides, to mají jako, jako biznes a chtějí to prodat. Uh -huh. A jaké jsou teda ty důsledky, jaká jsou rizika? Když nám to neřekne Google, tak uh -huh. máme tady vás. Určitě. Um, ty důsledky můžou být různý. Uh, může se stát, že člověku se nestane nic. Uh, buďme upřímní, může se stát, že pro, člověk proklouzne prsty policie a uh, párkrát se mu to povede udělat ten zločin, aniž by ho někdo chytil. Pokud to ale bude dělat dlouhodobě, tak vždycky udělá jednu chybu. Říká se, že zločinec musí mít, musí být, musí mít štěstí vždycky, policie musí mít štěstí jenom jednou v tomhle případě. A to je naprostá pravda, internet je místo, kde všechno zanechává nějakou digitální stopu a policie je dobrá v tom dohledat si ty věci. A Kdy se z toho mýho dítěte stává ten kyberzločinec? Jo, vy, vy, to tady takhle pojmenováváte a já si říkám, jako no, ten můj chlapeček, jo, nebo uh, kluk, který ho doma máme, tak uh, vlastně to, koho já vidím a ten, s kým jsem, tak se najednou bez mýho vědomí může vlastně do něčeho takového jako namučit, být svým předčiněním, ale může. Tak kdy se z nich stávají právě z těch dětí a dospívajících kyberzločinci? Ve chvíli, kdy udělají ten zločin. Ten obchod. Ten obchod. Kdy jsou tak, dalek, no, tak daleko zmanipulováni, řekněme, nebo je to tak normalizováno v jejich očích dělat tyhle věci, že si nedokážou představit ten důsledky. Mm -hmm. V tu chvíli jim nic nebrání v tom to udělat. Ty návody na to jsou. Mají, mají motivace, chtějí ty peníze, mají ten způsob, věří tomu, že to, co dělají, není... Tak špatný, protože to jim říká ta, ty, ty lidi, co je snaží přimě to dělat, tak jim říkají, že to není tak špatný. A jak to, že se takhle proměňuje ten, řekněme, nějaké morální nastavení, nějaký úzus, že si neuvědomují, že některé věci jsou jako špatné. Je to teda vliv toho nějaké nedostatečné edukace, nebo je to určitá třeba míra i anonymity na, na sítích, na internetu, jak někteří influenceři vystupují, nebo jaké informace se k těm dětem dostávají, že to, co jiní považují za něco, co už skutečně považují, nevím, za dají za nějaký podvod, tak jim to takhle v té realitě nevystupuje, že si to neuvědomují, že vlastně se do takové situace skutečně dostávají, která nese nějaké důsledky. Určitě je to kombinace několika faktorů. Za prvé ta anonymita na internetu, nebo ten pocit anonymity, že mám jiné jméno, hraje roli. Kdyby to dělali na ulici, tak to je něco jiného, kde je vidět jejich obličej. Druhá věc je, konzumujeme obsah, který je nebo sociální sítě nám servírují obsah, aby nás to udrželi na té platformě. Je to obsah, který je optimalizovaný na to, aby ho lidi konzumovali a aby se cítili dobře. Platformy ho rádi ukazují, takže pokud to dítě nebo to mladiství konzumuje ten obsah, tak je postupně radikalizován, nebo to je možná silné slovo, ale je postupně vystavován extrémnějšímu a extrémnějšímu obsahu, třeba v tomhle směru, že začne to jednoduchou krádeží e, značky dopravní. A, že to je v pohodě. To je běžný příklad. A postupně ale se to stupňuje a je to, a nikdo se jako neuvědomí, že tam, že se to přibližuje k nějakému zločinu. Že to, že to riziko nebo ta, ta škoda, kterou to, co vidí na, na tom videu, stoupá. Jde nějak postupně. Je to postupně. Mm -hmm. um. No a co s tím můžeme dělat my, rodiče? Prevence je na tom to nejsložitější. Můžeme se tady povídat o tom, jaký jsou ty typy zločinů, které může mladiství dělat, ale problém je, že jich je tolik, že není jedna věc, na kterou by šlo upozornit a jedna změna v našem chování, jako lidí, kteří mají se starat o bezpečí těch dětí, a Jedna věc, kterou musíme udělat, abychom je zachránili. Určitě, co nepomáhá nebo co mnohdy nebude fungovat, je rodičovská kontrola, která hraje svoji roli. Rozhodně neříkám, že nemá smysl, ale ve chvíli, kdy to dítě je v rámci nějakého, je současně nějakého kolektivu, kdy může komunikovat. Se spolužáky, může k ním chodit domů, kde například ten, ty rodiče toho spolužáka nemají nastavenou rodičovskou kontrolu, neřeší to, tak v tu chvíli jakákoliv technická věc, kterou my uděláme, abychom ty dítě, to dítě ochránili, tak nepomůže. Co pomůže, nebo co má největší šance pomoct, dle mého názoru, je aktivně se zajímat o to, co to dítě baví, protože Tohle není, nikdy to není tak, že by ty děti v začátku hned to chtěly tajet. Ono to začne nějakou fascinací něčem. Může to být fascinace Amazonem, nebo. Je, vždycky to je nějaká výchylka od normálu. Není to, mm -hmm. že, by, že by to nemělo symptomy. Vždycky to nějak se to projeví, ale projeví se to, nebo jako rodič jsem schopný to identifikovat jenom ve chvíli, kdy vím, co je ten normál. Vím, co to dítě normálně dělá, vím, s kým se, s kým se baví, vím, jak pracuje třeba s, i s těma digitálními, s těma skinama, když se k ním vrátíme, když vím, že si je koupilo a zajímám se o to, že o to, jakou hru hraje, koukám se, nechám se ukazovat od něj, co se mu povedlo v té hře a tak dále a najednou uvidím, že ty skiny tam nejsou, tak v tu chvíli už se můžu začít ptát, samozřejmě na invazi, jako způsobem vysvětli to, ale to už záleží teda taky na stylu jako e, toho rodiče, jaký má vztah s tím dítětem, ale je to nějaký impuls pro nás, pro dospělé, si začít zjišťovat trošku víc do detailu, trošku narušit, možná i to soukromí toho dítěte. Jo, normálně asi nechceme úplně vědět úplně všechno, co dělá, má právo na soukromí, ale ve chvíli, kdy už tam máme tady ty indikátory toho, že se něco děje jinak, tak se zajímá trošku víc. Mm -hmm, takže ty skiny, které koupil Ježíšek, ne, ne, nejsou. nejsou. A ptát se potom, kde. přijdeme mi důležitý to, co jste zmiňoval, to, co jste říkal, a to je ta fascinace. Vlastně, když uvidíme, že to dítě opravdu někam jako odletí jo, v tom zájmu mentálně a věnuje se tomu, ne, no, je v tom spousta energie, kterou do toho dává a zjišťuje si, že tohle je vlastně takový výkif, jo, z toho běžného fungování a že tohle může být nějaký signál, který nám říká, hele, jo, možná se, pojď se podívat, co se mi kolem toho děje, nebo já chci vidět, co se kolem toho děje, proč to takhle je a že to je součástí prevence. Uh -huh. Ještě nějaký tip máte? Jo, přijde mi to jako docela velký téma, stěžení, důležitý, který se děje tak trošku, uh, vy jste to říkal hnedka na začátku, a tady končí rodičovský příběh, jo, ale on se nějak dál odvíjí. Uh -huh. A aby ten rodičovský příběh nekončil právě mm, tím poukazem na těch 100 euro, mm, a nákupem čehokoliv, ale aby právě ta prevence mohla pokračovat dál a vědět, že teda ano, investoval jsem nějaký peníze a chci vědět nějak, co se s tím děje a co se děje s tím mým dítětem. Tak co je vlastně jako součástí ještě té prevence tady kromě té fascinace, která mě přišla, taková jako pěkně konkrétní. Tak jestli ještě nějaký nápad. Takhle, myslím si, že všechno se to bude točit kolem ty komunikace s tím dítětem a ano, ten typ Ohledně fascinace pomůže, ale děti, které už jsou dospělejší a obzvláště už umí lhát, nebo už, už se nezačnou smát, když řeknou lež, tak pokud já jakožto rodič se spokojím s tou odpovědí, kterou mi to dítě dá, tak nemám moc šance to odhalit, že něco takového se děje. Samozřejmě, kromě té fascinace, taky, pokud bychom šli k těm zločinům, Uh, jako je například ty iPhony, uh, tak asi, asi je divný, když uh, naš, naše dítě nejenom má nejnovější iPhone za 36 tisíc, i když nemá brigádu, my, my víme, kolik mu dáváme k Ježíškovi, kolik mu dává babička k Ježíškovi, kde na ně asi vzal. Uh, mm. Pochybuju, že pokud by to dítě na tom jako bylo vážně schopno vydělat nebo vážně se do takovéhle aktivity zapojilo, že ty peníze bude schopno dobře schovávat. Hmm. Nemusí to být telefon, můžou to být boty, oblečení a celá řada dalších věcí, třeba i virtuálních, který může být docela těžký třeba zachytit, obzvlášť když se nepohybujeme v tom, že víme, kolik hmm. co stojí. Řekněme, kdybyste se setkal s někým, kdo se ocitl v takové situaci, jo? toho dítěte, který teda. Je vlastně mm, součástí součástí a vlastně obchoduje je skiny nebo s čímkoliv dalším. Co byste mu řekl? Já už jsem to tady jednou zmínil. Uh, může to vychá ono to může a nejspíš i bude vycházet jednou, dvakrát. Uh, ten zákon, nebo ono to chvilku trvá, než na to někdo přijde um, většinou, pokud nemá police opravdu štěstí, tak to chvilku trvá, ale jednou to přijde a Potom už je pozdě na to si uvědomovat, že jsem to vlastně asi úplně nepotřeboval dělat. V tu chvíli už v tom nejlepším případě si rozběte vztah možná nebo důvěru s rodičema. Určitě to doma bude nepříjemný, rodiče se budou ptát, budou zklamaný, budou se za vás hřešit. I s váma, ale i za vás. To je ten nejlepší případ, kdy jenom jako ty lidi v okolí se to rozvíjí. Ten horší případ je, když to bude něco vážnějšího a stane se z toho něco, co vás bude provázet celý život. E, Obzášť například toto Amazonu, potom asi si nenajdete úplně práci v žádné velké firmě, která se dělá kontrolu rejstříku, protože pokud tam bude tohle napsaný, samozřejmě může to být schovaný, může se k tomu ne, nemusí se k tomu vždycky ta firma dostat, ale to není jistota. E, Někde... Už tom, víte, že to máte. Už víte, že to máte a pokud to ví i někdo další, tak ten vám tu práci nedá a bude vás to za celý život. Hmm. Pokud někdo ale rád hraje, jo, to prostředí je mu blízký, cítí se tam dobře, jde mu to, um, benefituje z toho i jinak, než jenom kyberzločinem, což samozřejmě možný je. Je tam spousta, uh, řekněme, i nějakých jako odpočinků, který poskytují hry a hraní. Uh, nemyslíme si, a to myslím, že na tom se shodneme, že uh, hraní je pouze negativní aktivita, rozhodně ne. Uh, co byste doporučil? Takový vaše doporučení. Pokud vím, že to prostředí je mi blízký a chci v něm zůstávat, ale vlastně zároveň jim chci i vydělávat. Mhm. Vezmu příklad hru Roblox, která je teď velice populární. Ona podle mě roste hodně na popularitě. Ta má taky možnost vlastnit nějaké digitální, nějaký digitální majetek virtuální a zároveň ho tam můžete tvořit a například také můžete vím, že jsou i takzvaná vývojářská studia v rámci Robloxu, kde v Robloxu můžete vytvářet vlastní hry, víceméně, na programovace. A jsou nějaké skupiny vývojářů, kterým mnohdy ne, jim není ani 15 let, jsou to mladí vývojáři, kteří se to naučili jenom kvůli Robloxu, kde se organizují do skupin a pracují spolu na těch hrách. A Můžou na tom vydělávat, protože ty hry něco stojí, můžou takhle přijít k výdělku. Zase bych tam upozornil na to, je to populární, uh, už jsou tam historicky nějaké situace, které nebyly úplně v pohodě. Uh, byly tam, že i když ten to dítě se účastnilo toho vývoje, tak ho někdo okradl, protože často tam nejsou smlouvy. Um, to mě asi vede k doporučení. Je spousta způsobů, jak opravdovou prací, která není příjemná, není to rychlej výdělek, je to něco, do čeho člověk musí dát pot, energii nějak zapálení mít pro to. Když to má, tak do toho, na to může vydělat, ale tak jako tak, bych to vždycky řekl svým rodičům, nebo by, uh, za prvé uh, věc jako daně jsou věc, která uh, se musí řešit, ale taky rodič asi doporučí uh, zajistit si nějakou smlouvu. Třeba se o tom, že když já budu pracovat pro tady to studio, pro tady tu skupinu lidí, tak uh, že se to mám nějak usmluvnit, že za to dostanu nějaký finanční, nějakou finanční odměnu. Protože to, to se tam právě historicky nedělo, bylo tam využíváno dětské práce, víceméně. A to jsou všechno věci, které by mě osobně jako mladistvého nenapadly. Uh, ale vím, že když jsem dělal, když jsem si přivydělával překladem z angličtiny do češtiny, tak rodiče mi doporučili zařít uh, si smlouvu, uh, pohlídej si daně a, a takovéhle věci. Uh, a já jsem za to nesmírně vděčný a myslím si, že je dobrý to těm rodičům říct. Děkuji a s tímhle, se, s tímhle vaším skvělým doporučením na závěr, pod který já se můžu podepsat, já i Linka Bezpečí se dneska rozloučíme. Petře, moc krát děkuji za návštěvu a za vaše slova. Děkuji. Naschánu. Naschánu. Podcast na tenké lince. Vaše linka do bezpečí.